Tak si na ní pozvěte. No. Zemání se na ní pozvěte. Pokud ho tady uvidíme. Otevřenou, tedy dospělé jedince, které chtějí chvíli správně umážit které umážit hrubí do pohybu a správně formování dělají výšší nerad, ale jenom pohledu příkladé předlení váží při pevnosti partie z teď uberem dobré uvolení, lehkého uvolení v loktech, úplně s katalogovým číslem 73. Přesto děkuji za prezentaci a výborně pan Jarní Hlava. Katalogové číslo 65. Pojďte prosím na světlo. Katalogové číslo, první feny, 63. Prezentuje se s kvalitní srstí, dobrým pohybem, výraznou hmotností a správnou příkladnou barvou. Katalogové číslo 64. Taktéž bez výhradí delší, ale správně pohyblivá fena, když pálení je světlejší, ale rázu odpovídá. My s katalogovým číslem vaším, a to je jaké číslo? 64. Dál bych lepší osestění ocasu, pevnější partie zbytku, jsou to malé dostavka, přesto si přeji, abyste prezentovala fenu lépe, a zůstala v pořadí prvních čtyř. Zatím to tak nevypadá. Díky. Katalogové číslo vaše. Číslo, prosím. 68. A tady jsem se nenechal výrazný dostat, je sráznost v zádě. Lépe neopírat. Prvá čtyři místa jsou pro ty, kteří se prezentují, předvádí a skoro přirození. Chci to vidět. Prosím. Ještě máte čas. Vaše katalogové číslo je 59. Ano, lehká otevřenost, pár nepočetinách, lehká surovitost, lepší krok dopředu, prosím, postavte elegantně. Se v delších formách je dobře pohyblivá i zdárně správně formovaná.
Děkuji za prezentaci, to jsem nechtěl vidět. Vidím a proto vám děkuji za vyšší partii hřbetu a kratší rozsah prvá čtyři místa nebudou zatím pro vás. Díky. Utváření pánový končetí na srázno zádě tady v tomto případě pro výbornou čtyři, prosím. Pan kolega udělá lepší krok dopředu. A stojíme. Jediná pena, která dále chtěl dostatky v uvážení, pánení končetí na postavení a pohádání. Rozpěch je na místě 3 a to je vaše číslo. Výborná 3. Uděláme kolečko, prosím, abychom věděli, kdo z nás je lepší, kdo se lépe pohybuje. A to prvé místo, to je tak, může získat. Výborně, díky nahoru, 9, druhý krok. Výborně, lepší pohybrudní končetí, správná struktura cesty, doběžte si na první místo, týdne CAC. Ty byly boživé.
Dám vám bossing a pojď se podívat tam, jestli nám to představuje výrazně pohlaví, i přesto, že je moutná. Kvalitní test obou fen, vytváření obou pánů končetin odpovídá rázu jejich postavení i formování. Dobré barevné znaky, správná pohyblivost, malý krok dopředu a nepozicion. Typická příslušnost pohlaví je u této feny daleko větší a lepší. Jejíž utváření partie zbetu je sice měkčí, v tomto případě ale struktura odpovídá. Podle mého soudu toto je fena, typická představitelka CAC, RSAC. Tak to vidím já, nebo tato fena působí hruběji. Přesto děkuji za prezentaci. Výborná dvě, RSAC, motocyklik a CAC. Tak to vidím já. Tacové feny, 63 a
A jdeme kolem, prosím, velký pohyb. Předvádí se nám zvedy, které bojují o titul Cagry. A první fena, bez výrazní kvalitou srstí, s korektním pohybem, správnou hlavou. Druhá fena, zimnější, ale stále s vyskoupení hlavou. Utváření srstí je rozevřené. Pohyb obou je tedy bez výrazní, postavte fenu sem. A tady. Sami víme, jak má vypadat kvalita srstí a proto je to jasné, v tomto případě to vidím já, takže tady je restriace cacik a tady je čistý cacik. Děkuji. Prezentace srstí, jo? Svaj pozicion, restaci, cacik. 76 res? Ano. 63. 76 res. Takže si tu desky necháme do pokračování. Ale ono to bude teď vlastně hned. Dneska si. Dve to bylo pomáhlo. Vypni to teď a pak to znova zapni, to není moc dlouhý volet, protože jde tam.